Tak ty vole, tak byla to taková divná debka, no, prostě, když najednou prostě nic se nedělo a hlavně se nevědělo, jak dlouho to bude trvat, jo. Jsem teda nový kytarista a troufám si říct, že takový jako lehce i zpěváček škvoru. Přišel ty vole a vystřih vole písničku i s textem, ty vole, což pro mě bylo úplně jako nemyslitelný, že by někdo přinesl ty vole do škvoru písničku s textem, vole, který jsem vlastně dělal od začátku škvoru já. Tak vítáme tady poprvé v zahájících kapelu Škvor a já se musím zeptat hnedka na úvod, jak vy jste prožili tu nešťastnou covidovou dobu? Ale já mám pocit, že jsme v covidu udělali desku, ne? Je to tak? Udělali jsme Tváře smutných hrdinů, no, tak jako aby jsme úplně se nedělali úplně hovno, tak jsme vlastně udělali desku, kterou jsme vydali. Nějak poznamenaný tou covidovou dobu, ta deska? Určitě tam jsou nějaký, jakoby, v těch textech se jako tam prostě jsou nějaký, no a ne, jako není to úplně prvoplánový, ale je to tam prostě, no to víš, že tak poznamenalo to všechny, jo. Tak to tam trošku je, no, ale úplně... Hodně, že no, tam je, jo, má tam... Písničky jsou super, ale jako je tam hodně cítit, no. No je, no, tak ty vole, tak byla to taková divná debka, no, prostě, když najednou prostě nic se nedělo a hlavně se nevědělo, jak dlouho to bude trvat, jo. To byl ten největší problém asi. My jsme vždycky dělali, jako náš styl práce byl, že jsme si to každý připravili doma, pak jsme to přinesli nějaký pohotový nápad. A teď jsme to vlastně na této desce, na té poslední, jsme to dělali trošku jinak, jako úplně jako, což jsme do té doby nedělali, celých těch x let jsme to prostě dělali takhle, jak říkám, a poslední desku jsme natáčeli prostě polovičku písniček, jakože v tom studiu rovnou. My jsme si prostě sedli a natočili jsme to rovnou prostě, já jsem si tam něco nabroukal, už nějakou linku s pivovou a dělali jsme to všichni dohromady. Že to bylo jako jiný než ty naše klasické nahrávání, na který jsme byli zvyklí. Vy jste i přes všechny ty možný lockdowny, přece jenom potom jako odjeli nějaký to turné k té nové desce? Přes léto se jako jsme fungovali, pak na podzim to zase skončilo, no tak to bylo furt takhle jako do kolečka a nikdo nevěděl, kdy se to pořádně, vlastně ty baráky byly, se pořádně odevřely až teď. Tak letos už se konečně ty restrikce uvolnily, všechno jede tak, jak by asi mělo jít. A přesto u vás je novinka, docela zásadní, změna v sestavě, máte novýho kytaristu, tak můžeme ho představit, představ se nám. Tak jmenuji se Honza Chudán, jsem teda nový kytarista a troufám si říct, že takový jako lehce i zpěváček škvoru. Snažím se trošku posílit taky tu vokální sekci, nicméně okolo muziky jsem se motal tak nějak jako od jak živa. Mám studio, nahrávám, jsem tam nějaký koncertování, zvučení a tak. Takže tak nějak mě ten život zavál až do škvoru a jsem za to strašně rád. A můžeš zmínit nějakou kapelu, ve které jsi hrál, protože neuvědomuji si, že bych tě někde viděl na pódiu? Za stolik jsem nehrál, spíš jsem se věnoval té zvukařině, studiové práci a tak. Jo. Asi bych úplně... Není asi co jmenovat. Když se ti, Petře, zeptám na nového člena, kde jste k němu přišli, nebo proč právě padla volba na Honzu? Ale my jsme dělali konkurs. Měli jsme tam prostě fakt... Nejdřív jsme si mysleli, že to bude problém, jakože prostě po Martinovi prostě jako zahrát kytaru, že to bude problém, no a pak jako ty kluci, co přišli, těch pár kluků, 6, 7, byli fakt jako připravený a my jsme se pak vlastně rozhodovali, kdo, už pak to povýšili, protože všichni hráli na to kytaru dobře, tak jsme to povýšili ještě na to, že prostě ty lidi budou muset jako umět zpívat a z těch lidí, kteří uměli fakt zpívat, který by se nám zdály jako dobrý, tak byl jeden kluk, který jako z rockopery, který zpíval skvěle, hrál, ale my jsme se nakonec rozhodli pro Honzu, protože ještě navíc to bylo jako vlastně na doporučení našeho osvětlovače kluka, který prostě za něj se zaručil a nakonec jsme udělali dobře, že Honza zapad skvěle a to je fakt jako dobrý. Taky si myslím, určitě taky si myslím.
Byla to pro tebe výzva jít hrát do takové kapely jako Škvor hnedka jakoby na poprvé? A nebo si na tom přemýšlel dlouho, jestli teda zvažoval, jestli jo nebo ne? Jo, já jsem takový blázen, jakože většinou si moc své životní a jakýkoliv vůbec rozhodnutí jako nerozmýšlím nějak zásadně. Tak jsem si prostě říkal, tyjo, Škvor, wow. Když to neskusím, budu si to vyčítat prostě strašně dlouho, jdu do toho. Pro mě byla jako vůbec úplně jako čest si vůbec jenom s klukama zahrát, když jsme se dali jako první zkoušku ve zkušebně. A hrozně mi to sedlo. Kluci jsou jako strašní pohodáři a tak. Člověk samozřejmě... Já to řekně pravdu, ne? Je to strašný peklo, dostávám, ty vole. Ne, je to paráda, jo. Jako hrozně jsme si sedli a já jsem za to strašně rád. Myslím, že to v kapele je asi jako jedna z nejzásadnějších věcí, aby si sedli ty lidi, protože prostě spolu tráví ten čas, ať už dodávce nebo na tom pódiu. Musí to fungovat samozřejmě nejen hudebně, ale i po té osobní stránce. A já jsem strašně rád, že to tady jako klape. Ale na první pohled je tam značný věkový rozdíl, když se na vás podívám. Jsi prostě takový Benjamínek, podle kluku, šikanou tě moc? Ty jo, šikanuju mě. Já šikanuju je. Oho. Právě protože jsou starý. Jo. Ne. Já myslím, že ta šikana je taková vyvážená. Já říká nám, ale stejně prostě umřete, já tady budu ještě 30 let. Oni mě spíš strašej s tím, že tak jako po pár letech v té kapele, že ten tlak se začne zvyšovat, myslím, jako v tom těle, za ten pupíček začne, což už se jako začalo dít, mám za sebou dva koncerty, ale začíná se tady už něco odehrávat, takže myslím, na tlak, na pokrvole. Myslím, že se začínám začleňovat jako do toho Škvoru, jo, že prostě to tam je ty rysy už. Říkáš dva koncerty, jak funguje chemie na pódiu po dvou koncertech spolu? No tak já za mě, jako my jsme na to vlilo novou mízu, ale dožili. My jsme, no určitě, jako já si myslím, že jsme udělali hrozně dobře tady s Honzou a nás to jinak baví, jako teďka, no. Vždycky je to jako, vždycky nějaká změna je prostě jako dobrá, notabene, když prostě ta změna opravdu dobrá je, jakože fakt cítí, že to funguje, tak o to je to lepší prostě, no. Já jsem naprosto spokojený, třeba já si myslím, že umluvím i za kluky, že to je jako pohoda, no. Máš v plánu se třeba v budoucnu podívat i na nové tvorby, nebo jsou karty v kapele rozdaný, Tomáš, Petr? No, to, já to můžu říct, no, ten to frér přišel, ty vole, a vystřihl písničku i s textem, ty vole, což pro mě bylo úplně jako nemyslitelný, že by někdo přinesl, ty vole, do Škvoru písničku s textem, vole, který jsem vlastně dělal od začátku Škvoru já. Ale ty vole, prostě bylo to dobrý, bylo to tak dobrý, že jsem prostě na to nemohl říct nic, ty vole, řekl jsem, hele, jako dobrý, super. Takže písnička je natočená a já si myslím, že je to prostě jako dobrá, je hodně dobrá. Jako má potenciál fakt, jako, že to bude hit. Což. Mě to těší jednak, ale já se to hlavně velmi vážím. Samozřejmě mě to z jedné strany překvapilo, protože člověk, že přijde do nového prostředí, neví, jak je to přesně nastavený, jak jsou rozdaný karty. A jako až mě to fakt jako překvapilo a mile překvapilo, že mě kluci teda jako pustili taky pod pokličku. Zkusil jsem něco napsat a když se to setkalo s kladným ohlasem, tak mě to fakt jako mile překvapilo. Takže určitě v tom budeme pokračovat i dál, jako v tomhletom stylu. Ještě se zeptám na závěr, co vás čeká na nejbližší době, předpokládám teď festivaly určitě, potom jsem viděl, jste zveřejnili Unplugged Tour na podzim. No, je té práce hodně a my se na to těšíme, hlavně aby prostě jako ten podzim byl v pohodě, aby ty baráky zase třeba jako nezavřeli, to doufáme, že ne, protože máme, zase fakt to budeme připravovat a pro lidi, já si myslím, že to první se povedlo a teď tím, že víme, že už jakoby ty lidi jsou na to zvědaví a budou to chtít zase vidět, tak prostě naskoušíme zase věci s klukama, s kterýma jsme už třeba jeli a to s tou sekcí jakoby klapky a šmitce. A prostě užijem si to, protože jak jsem říkal to, ty Unplugged koncerty jsou prostě jiná disciplína a nás to baví, protože to mydlíme elektricky takhle jako celou sezónu a pak, když přijde něco takovýho, tak i pro nás je to oživení, že? Takže se na to moc těšíme, no. Tak je to o tom, aby to prostě dopadlo, no, s tím. Tak my se budeme taky těšit, přejeme, ať se vám daří a ať to funguje v nové sestavě. Díky moc. Čau. Ahoj. We'll be right back.
za sebou a je to tamý zas, už vybíraj si nás a věci, co tu jsou, do sebe divně zapadaj a technika, co maj, hlídá každý tvůj krok a volí dá i kroky, který teprv uděláš. Jak se zdá, běží všechno tak, jak má, rozhodnout. Yeah!